Ten Šoli, je zde Manšvia. Dneska jsem tady s panem televize a hrajeme na serveru HiveMC Tester. Čau, čau. Ano, je to něco jako Murder Mystery s Testerem, no. Ale teď musíme vlastně sbírat chesty, ale ono i včera vydal gamer a my jsme to včera hráli na streamu. Hej, můžeš najít nějakou chestu, já tady nemám žádnou, kam. Jo, jinak změnil jsem si skin, vypadá takto. Byla takto, dělal jsem si ho sám. A chesta. Wooden Sword, no, tak výborně. Vlastně teďka se pozná, kdo co je, takže já jsem Innocent, samozřejmě. Já jsem Innocent, jsem teďka v testru. Pojď do testru, Tersone. Já jdu do testru. Já jsem tady. Kam on mě bije? Ty si to zasloužíš. Creeper, tady někdo je murder, tady někdo spavil Creepera. Jo, tam je. Jo, ten, jo, aha, au! Je po něm. Nice. 20 karma. Byl to traitor. Ano, takže právě jsme zabili murdera. A další mi jde dozad, že je Tersone. Však jsem byl v testru, ty jsi slepý. Přem ty, jak na mě míří. Kamo, teď jsem v tom testru byl, ty jsi asi blbej, vole. Teď jsem z toho testru vylezl, ty idiote. Došupem tam ho, jde. Kamo, já z toho testru vylezu a on na mě míří, vole. Aha, pohoda. Jo, tady máte vlastně hráče, co jsou výborní. Tam je traitor, tady je vždycky Innocent a tady je vždycky detektiv. Nejlepší, jakože hráči. Kamo, jdeme. Já ho taky. Watch spamming device. Jo! Já jsem u Ender chestky, ale burka skáče za mnou. Jo, a z Ender chestky padá Iron Man. Většinou, když máte Iron Sword, tak vole, ty lidi na vás čumí, vole, a bouchají vás do testu. Takže když jste murder, tak to není úplně nejlepší. Mám to. Co seš? Innocent. No, taky, tady já jsem u testu, tak pojď do testu. Hej, furt Wooden Swordy! Murder, mrtvi! Zabil jsem traitora. Teraz jsem test, tak kamo, teď jsem tam byl, ty seš tak slepej, týpku, kamo. Zabil jsem traitora, on mi napíše, že mám jít do testu. Ty vole, další. Ne, Voldemort! Žiješ? Ne! Vždyť ti jako bych žil? Jo, ty vole, ti creepři, to ten spavnuje traitor. Počkej, tak jo, tak kamo, ten je jasný, to bude traitor, kamo. Tam tento je traitor, ten zelený. Tam ten, no, to je traitor, já to zatím detektivem. On je nahoře, no. Kemp, pozor. No to je, tak to je jasný. Jsou tam dva, takže to jsou oba dva. Oba dva traitor. Po nich jde jedna fakt dobrá sniperka s lukem. Mrtvý? To je on, že? Mhm. Jo, mám je. Iron Sword? Mám ho. Hej, fakt! Čum na to, vole. Však já jsem to říkal. To je traitor jak svině ten flej. To je traitor jak svině to ten týpek. Čum jak nás bude chtít zabít. Toto bude traitor, kámo. Jo, dvakrát hned po sobě. Tak to není traitor. Kámo, ten detektiv je asi výmletej, kámo. Asi čtyřikrát jsem před ním šel do testu. Jo, kámo, já tady zabiju dva traitory. A on běž do testu. Tak seš blbej asi úplně. Toto je to ten týpek. Toto je traitor, kámo. No jas! Čo? Test! Mě zabil, dobrý jo, ús. Jo, hej, jo, já jsem nejlepší Innocent. Jo, a by the way, kdybyste chtěli příští hru, kdyby o toto byl zájem, tak dáme pohled dají z mé kamery. Ano. Jo, z mého pohledu dáme. Pro další díl dáme třeba 7 lajků, pokud by vás tady tohoto bavilo. Takže 7 lajků pro to, aby bylo pokračování, 10 lajků, aby bylo pokračování s pohledem Nixala. A potom, pokud byste toto chtěli udržet, tak budeme točit ještě s jedním kamarádem. To je ta mapa s pavoučinou? Pavoučinu pochopí jenom ti, co včera byli na streamu. Pavoučina, anebo hej, Romdre, a mám tady pavoučinu. Ne, prosím, typku, nech mi ty časty, nech mi je. Dobrý, už mám spamming device a... Kamen meč. Stone Sword. Tak je. Ne, tady není to... To není pavoučina. Ne, tady to není mapa s pavoučinou. Tak, co budeme? Innocent. On je vrah, Tersone. Jdeme do testu. Jo, tak běž do testu jako první. Ty vole, tak kde to je? Ty vole, tak... Kámo, ten kompas by mohl ukazovat jako nahoře, dole, vole. Jo, to bylo tady. Ricardo je traitor. Ricardo? Jo. Jo, byl to traitor, byl to traitor, byl to traitor a zabil mě jeho kámoš, bacha. Mám nápad. No, tady jsem chcípl, no. No, to je ono, no. Já jsem chtěl napsat, every traitors come to test. Co, vyšlí, vole. Kdo po mně něco chce? Jo, PewDiePie, že video. Kdo po mně něco chce? Jo, PewDiePie mi napsal. Napsal mi ve 3 hodiny ráno. Strašidelný PewDiePie, děsivé, vole. Hvězdička šílené, hvězdička až děsivé. Ej, čum na ten skin, ten Humerez má dobrý skin, kam. Ježiš, to je skvělý. To je super. Ty, ale já taky na to nemám, ty vole. Jak si, abychom oba dva byli traitory. Hej, ty jsi furt traitor, já nejsem ale vůbec. Ale já chci, abychom oba dva byli traktoři, chápeš? Kamo, asi bych jeho traitor nevlezl do testu, by se asi úplně zhulení, vole. Já se na to budu pořádně dívat. To ten týpek za tebou. Ježiš, já už jsem byl v traitor testu. Jsem taky byl v traitor testu, on mě zase jenom vle. Flaknout? Flakne mu? Jo. Čekej, jdeme na něj mířit. Ty si dělej test, ty z***ne vole, kamo já tě zabiju, dělej, běž do toho testru. Čekej, pak tato borka, ne. Já jdu teď, aby nebyl debil. On je zdrhl od testru, je to jasné. Je to jasné, zabije mi, je tak jakože varovné jebni do ní. Creeper. Ty vole. To je traitor,
Ten King Troy X je, ten King Troy X, ten co nepomně, to je traitor do prdele. Zdrej, jdu mu dozad. Jo, aj toto je asi traitor. Ne, mě zabil. Jo, to ti dva, ne. Aj to ten Clone Trooper, to je taky traitor. Bacha, dek to bude ten traitor. To bude taky, to bude traitor, ten XD, mrdlo, blablabla, ten bude taky traitor. Stalo seš proti dvou, no, tohle jsme prohráli, no. No, jdou po tobě, no. Oba dva, no. No tak oba dva jsou, no. To jsou svině, vole. Ty kdyby si měl Iron Sword, on má málo. No ten druhý těm boost spamuje, no. To je, to jsme prohráli toto. Jako dobře. No, nevadí. Cipa. No, chcípáci boost spamujou a jsou dva, no. Takže jo, doufám, že jsem tady to video nebyl. Ano, dejte like, možná tady odběr. 7 lajků pro pokračování. 10 lajků pro to, že bude i můj pohled. Mějte se zatím, čau. Čau.